Padne, teraz tam bol Joša výborný, dostala do plného mantu a teraz môže rozbehnúť Grandman Pound, ktorý sa snaží. No, Mari tam už málem nabízela záda, přestává jí to chutnat. Tvrdý Grandman Pound. Tak Grandman Pound, výrazný dominantný. Teraz tam je pevne usadená, jeden úder za druhým. Fantuška sa slúžila vyhodiť cez to pletivo, ale sa nepodarilo a mi zdá, že čím ďalej, tým je viac pasívna a Honza Voborník to ukončuje a teda sa pleta. Víťazí v druhom kole po podstate dominantnom zápase. Už sa z toho stáva my. O, jsou to tvrdé bomby, které Patrik Jevický zatím snáší, ale zdá se mi, že už začal být trošku otřesený. Tak co? No. O, je konec. Je konec. Chirurgicky přesný výkon Matěje Peňáze, který... Tak absolutně Patrik nás nedočiahol. A tu je rozhodující přední jab, který Patrik dostal celý a rozhodca to správně ukončil a Peňa si připisuje absolutně dominantné vítězství. Z oktagonu. Wittner se musí vrátit zpátky k tomu, co umí. Tvrdě kopa. Oh! Tak teď trefil strašlivou zadní, do které Pukač navíc naskočil. Táto zasiahla presne, Robo padol na zem. Uvidíme, že či sa mu to podarí rozdýchať v tejto nepríjemnej pozícii. A Robo odklepal. Jasné, ale sledujte, tady bude ta tvrdá určitě zadní, do které Robo půjde naproti. Pim, tam se síly násobí. Bude ta správná volba. Rozhodčí si možná nevšiml, že tam chybí ten chránič, který by tam chtělo vrátit. No, Mana je v obrovské krizi. Melvin dostává údery, které procházejí přes tu jeho neúplně aktivní obranu. A je konec. Robin Fošum vítězí. Urval to na tu sílu, kterou investoval. Pozrel na časoměru, byla tam minuta 15 za nami a to všechno, co se udělalo za tu minutu 15, teda někdy nevidíš za 15 minut. To z toho, ale nepodařilo se. Má Pešta jeden háčik nohou, na kryž druhý rukou. Kontroluje si stabilitu, snaží se zasypat Alcantaru údermi. Oho, tak tohle už se udělá. Tohle jsou tvrdé údery, Alcantara je na tom špatně odklepal, je konec. Tak, Viktor Pešta jednoznačně, dominantně a naprosto bez problémů. Ten zápas vlastně ukončil. Možno bychom si to mohli pozrieť, no to už je konec absolutní, ale ta rozhodující rana přišla z toho chrbátu, kedy tam střídal Viktor údery z ospodu. Určitě je skvělý. Dobrá přední Jonsena. O, teď tvrdá, vzájemná koleno, Jonsen byl nahoře a Kalašík mohl jít kolenem po svém soupeři. Podíváme se na to, jednou bylo to, ještě jednou bylo to hodně těžké, ale následně uložil Jonsena, jak širokého, tak dlouhého ke spánku. Byl tam vzájemný úder, tak to byl šílený zápas. Tak to byla poriadna prestrelka, teraz si to můžeme pozrieť. Tam vystrelil chránič zůz a teraz to koleno na hlavu, pum. A tam byla rozhodující chvíle tohoto zápasu. Jednoznačně už byl Jonsen v pořádku, obě ruce nahoře. Velká jeho vlastně chyba, ale Kalašníková... Zatím to skvěle dokáže ústa, stále si drží tu výhodnou pozici. Asi chodí často do cirkusu a do všech těch přírodních atrakcí, kde můžeš zkusit jízdu na bíkovi, protože opravdu dostat ho dolů je těžké a derby vžere. Jeden úder za druhým a je konec. Tak tohle je dominantní vstup Tomáše Fialy do oktagonu. Druhé v kariéře. Tady na nic nečekal, sypal tam jeden úder za druhým a Sajci si trošku možná i řekl o ukončení toho zápasu poklepáním na podlahu.
Tichota z ústupu trefil. Trypšanský je otřesen. Byl to takový zalek, trošku nenápadný úder, ale Trypšanský hulí a Tichota zkouší. A rozhodnul ten zápas. Tvrdá levá je konec. Trypšanský si tady před námi ještě odklepal. Nepříjemný úder z ústupu na temeno hlavy. A ten rozhodl. Tak Tichota potvrdil svůj talent, absolutně využil svou výškovou převahu. Na to podívat, bude to ta pravá, pim! Tichota si povolil a krásně se vrátil do toho úderu. Trypšanský tam zrovna dopadl z toho krátkého supermanu a pak už to byla jen otázka času. Přijde tam ještě zvedák, mám pocit zlevé, tvrdý na spodek, ještě jedna pravá na spodek a teď zvedák zpravé. Ještě levá a ještě levá. Taková ze spodu lehce tam hozená a byl konec. Tam se spočítala ta energie při tom prískoku Trypšanský. Málo zatím toto kolo při... Malák nádherně naznačil strhnutí na takedown a vrátil se doleva. S levým úderem Mesároš je hodně otřesen. Pavel to už ho pouští dál. Věří o zkušenosti. Mesároš tam dal dobrou zadí, ale dostal další tvrdý úder. Mesároš je znovu počítán. Na straně jeho rohu je ručník, který v tuhle tu chvíli letí do oktagonu. A je konec. Dobré rozhodnutí. Patrik Matějka ještě ukazuje Mesárošovi. Ne, ne, ne. A Honza Malák sedí na stejném břevně jako před několika měsíci. Pozrieme si to. Krásně priskočená predná, trafili absolutně skvěle. Mimochodem zraní předěl zpátky do ale nádherně, nádherně dostal Mesároši. Ten reagoval na ten jeho pohyb. Ale dalo by to povedať, že Malák celý ten zápas si tak postával, čakal, tou prednou strhával, ako by si zameriaval Mesároša a nakoniec absolútne skvelým priskočením a teraz ten zdvihák. A znovu nabraný od sousedu. Úplne šílená nabíračka. Dobrá zadní Fabša. Přesně tak, Bahník potřebuje dál. Zůstal tam stát jako opaře. Problém, jaká je konec. No. Tak toto bylo hodně tvrdý. To možná pozrieme ještě raz. Pum! Tak tam to padlo přesně. Tam Bahník zožral celou tu energii na hlavu a... A hlavně na to první koleno dal ruce k sobě a na to střížené vlastně, které teprve mělo zasáhnout, už se začal dívat z toho dvojáku. Michal Ančura zkouší sklidnit svého svěřence. Ružička začal neskutočnou tempo. A ta padla. Levá z ústupu a Novák nasadil kačenky a jen tak stojí. No. Tohle bude těžké. Dvě minuty zbývají do konce prvního kola. Krásná puška od Marka Nováka. Ale je v obrovských problémech. A je tady druhé počítání. No. Marko Novák, to nic není, co blbneš, jedem dál. Fero starý říká ruce nahoru, Marko Novák je hodně otřesen, ale jde se dál, tři počítání v kole znamená i konec. Další tvrdá prava. A tvrdý zvedák. A tvrdá prava, Novák se drží jako zázrakem, Ružička je zkouší ukončit. Ten zvedák mu tam padá. Nepříjemný loket. Pro Ružičku je to nesmírně náročné fyzicky. Jestli tohle nezvládne ukončí, může na to pozdějším průběhu doplatit. Je tady třetí počítání a to bude znamenat konec. Je konec. Tadeáš Ružička vítězí na tři počítání v prvním kole. No, tak to byl rychlý proces. Hej, klinček, kde by se uštval. A... Absolutně zmietol Marka Nováka v prvom kole. A treba povedať, že absolutně zaslúžene sa stáva šampiónom a víťazom československého finále Octagonu Underground.
ten... Vymaloval. Tak Roni, už len treba zjistit, jaký byl kurz. Tohle je ta poslední levá, která nejprve na Ježíše a pak pěkně, jak se říká, do rakvičky. Petriš si sám založil ručičky, a... ale každopádně dobral tento ťažký zápas. Přesně tak, klobouk dolů, že do toho šel. Nikomu se nechtělo moc proti Ronimu. Podle pravidel underground. Za mě rozhodně rešpekt, lebo je mi jasné, že... Ale ta rozhodující síla šla do prostoru. Tak tohle je možná konec. To bude konec. Krásně našejkovaný Mikey Spale. No a myslím si, že... Ano, to vyzerá, že chránič vyletěl až na naše hlavy. Zrovna ty ruce spadly a celý nárt vlastně a kousíček holeně dopadl na bradu. Hodně tvrdé KO. A my jsme si ani nevšimli, že chránič... Ale peňáze jí nahulil. Tak to jsem to malinko zakřiknul teda. Ale tohle bylo do vzduchu. Tady si myslím, že Manny netrefil, nicméně počítaný Klauda i tak je, řekl si o to počítání. Ale zatím chirurgický výkon Matěje Peňáze, který posílá Klaudu i po druhé do počítání. A je konec. Tak. Matěj Manny Peňáz. Wow, teda. Tady byla ta skvělá přední od Matěje Peňáze. Oh, a tohle byl přední hák, který spadl čistě na bradu. Studio. A tady závěr. Tak to je přesně úplně průběh, který jsem vůbec od tohle zápasu neočekával. No a Peňáz nepustil Klaudu do zápasu. Vůbec nemůžeme mluvit o tom, že by Kuba Klauda prospal začátek, ale prostě Peňáz se na začátku zápasu trefil až příliš dobře pro Klaudu. Tak. Vlastně to přední... ...do toho levého háku. Vás to říkal pořád v přestřelkách s Jevickým, jsem měl bradu dole a teď trefuje Tlkance, levá z ústupu v háčku a Tlkanec zryl bradou zem. Tak pozor, Vlasto Čepo může být skutečně tím prvním, kdo Tlkance ukončí a taky, že je Tlkanec po druhé počítán. A jde vidět, že pro Erika je to dost nový pocit. Být takhle trefený, jo, Čepo zkouší rozhodnout. A je tady třetí počítání a je konec. Erik Kladivo Tlkanec nepřežil šepem víc než jednu minutu. A já jsem si zase zakomentoval. Ale zase... Tady to uvidíme, sledujte levou ruku Vlasta Čepa. Pum. Podle toho pádu bylo vidět, že naozaj byl na chvíli Erik Tlkanec mimo. A tu už Vlasto Čepo viac nepotreboval, už tam rozbehol stádo. Divých pestí tam vypustil a nenechal si už túto možnosť ukončiť Erika Tlkanca. A to je skalp jak hrob, si dovolím povedať. No, fantastické, fantastické pro Vlasto. Tvrdé koleno od Piráta. Tvrdá prava. A Tom pode zemi. První počítání. Zdálo se mi, že tam možná čukli hlavama ještě předtím o sebe. Vyzerá hodně otrasený. Protože byl otřesený dřív, než přišel ten pravý úder. A těžká zadní. Tak Tomko nebyl vůbec připravený na ten pokyn boj.
odklepáno 10. A Pirát je znovu připravený hned na to. Trefovat. Je konec, rozhodčí tohle odmával. Třetí počítání znamená konec. A Pirát vítězí na konci prvního kola v podstatě. Zasáhnul JJ zadním úderem. Přebral klinč. Bude zkoušet lokty. A tohle byl celkem někam za ucho, na ucho. Velice nepříjemný loket. JJ se úplně nechce na nohy. Nestane. A konec. Tak tohle bylo hodně rychlý kolo. Tady přijde ten loket. Nejprve koleno, pak tam JJ dlouho bude držet ruce vlastně proti případnému kolenu. Podle mě ho tam teďka cvaknul tím kolenem, no. Že se v tom bude vzdal. A tady vidíme, jak si dlouho JJ jakoby bránil koleno a přišel loket ze zhora. Skvělá práce od Škora, skvělá práce. No, tak klobouk dolů Daniel Škor, jednoznačně přejel JJ. Bez milosti. Tady ještě jednou se podíváme na ten loket. Tady to koleno, který JJ vůbec nechutnalo. Tady to, tohle bylo ono. Tady vidět, že pravděpodobně JJ nacvaklo. Škor si přechytnul, zkoušel koleno, ale viděl, že tam nevede prostor. Uhnul si levou ruku a hnedka za to pustil pravý zadní loket. Jean trefil taky. Teďka tam Patrik Jean trochu vlaje už. A znovu spodek, levý. A další počítání. Začíná toho být dost. Druhé počítání v kole a stále zbývá ještě minuta. Ale ještě vstane. Bude pokračovat. Teďka pěkný levý hák na hlavu. Tak, Erik Tilkanec, obrovský tlak. Znovu střed. Myslím, že dva údery na spodek by to vyřešili pro něj. No, už po tom levém se chtělo jít Kryženovi k zemi. Zbytečně teď Tilkanec hledá hlavu, ta levá na spodek by pro něj vyřešila situaci, ale v tom obrovském hypu to není schopen tak vyhodnotit. Tak koleno na hlavu a kombinace přes hlavu. Další koleno, další údery. Tak, a teď tam přijde ten spodek. Nádherný výkon Erika Tilkance, který vítězí v tomto zápase, protože tři počítání v kole znamenají konec samozřejmě. Tak, no, Erik Tilkanec ukázal parádní výkon, ale pro změnu dobře. Krásná kombinace, pravý spodek a levý hák. Teď si to zase hezky otevírá Tadáš Růžička. Lesy vydrží nesmysl, nemůže stát takhle před Růžičkou, ten dvoják nefunguje. Přesně jak si říkal. A koleno, po kterém jde Lesy k zemi. Tak je tady první počítání. Tohle bude těžký, aby se vrátil do zápasu. Tomáš Lesy zůstává ležet. Ne, je konec. Konec. Tak, Tomáš Lesy dnes. Tady vidíme, jak tomu došlo. To koleno rozhodlo. Lesy se pokusil postavit na těch 8, ale rozhodčí to správně odmával. Na nohách si nebyl jistý. Snažil se to udělat, jak nejlépe mohla. To koleno prošlo. My ho nevidíme úplně čistě, ale trefilo skvěle. Teď možná bude vidět. Jo. Pam. Pim. Čistá brada. Tomu se říká čistá práce tohle. Obávám se, že Salin hodně otřesen a polívka tlačí na pilu. Další tvrdá zadní. Pokus o naskočené koleno. Tak. Pavel je ve velkých problémech teďka. Tvrdý loket a další levá. A tohle si myslím, že už je konec. To bude konec. Přesně tak. Je to hned odmáváno. A Zdeněk Polívka jako jeden z těch náhradníků vítězí. Cut. Od začátku druhého kola měl Salin velké problémy.
inkasoval tam po to pravé oko a už se vlastně nedokázal dostat zpátky do normálního stavu. Je to tak, no. Ono, když jste jednou, po druhý, po třetí knockdownovaný, tak je to fakt těžký se vrátit zpátky. Puška. Pěkně se hezkému pod žebra. Sežral ten high kick, stejně tak jako všichni ostatní. Samozřejmě na ten high kick pozrieme ještě raz. Pum! A tu už len přišli údery, kde Sajevský byl v kryte, nejavil žádnou nějaký chtič do boje a Pavel to už to ukončil. A Lajos si připisuje vítězstvo hned v prvom kole. Eva tam stojí a vesluje rukama dopředu. Tak to je neskutečné. Dá! Tvrdá prava! A je konec! Eva si řekla víceméně svým pohybem o konec a Ivy Hašková vítězí po druhé ve svém životě KO. Tady se na to můžeme ještě jednou podívat. Tvrdé pravé a teď už to Evě přestalo chutnat. Cítila, že už to prostě nejde dál. Další levá a tohle konec. Pero, dobrá opratí druhého kola. Velmi dobře s toho pracoval. Bum, zasa, predná ho posadila. No. A tam už to Aziz bol evidentne otrasený a rozhodca to správne ukončil a Fero Fodor si pripisuje druhé veľmi dôležité víťazstvo. Umiel by si predstaviť, že to ešte chviličku pôjde dál. Aziz sice skolul. Dámy a pánové, v čase čtyři tímhletím zápasem, který jde také do třetího kola, naskočený high kick, po kterém Honor zavrá moral. Ale zatím dostává svému jménu Hodor, hold door, protože nepouští do dveří. Ani v tomto díle hře o trůny Lea Brichta by teď už se zdá, že se podvolil a je konec. Jan Voborník ukončil ten zápas, zdálo se mu, že toho je dost. A že Hodor je už mimo a asi tak to skutečně bylo. Myslím, že veľa bojovníkov by tu ruku odklepalo. Tady je ten naskočený high kick. Hodorovi podjeli nohy a Brichta už pak dokonal se dílo zkázy. Jan Voborník byl dostatečně blízko, tady evidentně mluvil na Hodora, ten odvracel hlavu a Karlík od... Janka už je hodně unavený. Tady jde vidět ta zrádnost taktiky jít jenom po těch takedownech. A kolero, po kterém bude počítán Honza Janka. Samozřejmě tři počítání v kole nebo čtyři celkem znamenají konec. A Janka prohrává KO ve třetím kole kolenem. Tak Matěj Kozubovský otočil vývoj tohoto prvního zápasu a doručil první KO. Tady on zase pokoušel celou dobu o takedowny, tady je škoda, že si nestáhnul tu ruku, aby to vzal pod sebe. Jo, a tohle bylo to koleno. Velká škoda, velká škoda. Honza to měl za mě.